Ahoj, tenhle tip není úplně nejoriginálnější, ani nejinovativnější, ale protože jsem si ho teď sám zažil, tak by se docela hodil, kdyby fakt zazněl. A to je, že jestliže máš nějaký projekt, na kterým chceš dělat pro sebe, anebo jakýkoliv jiný projekt, nad kterým dlouho přemýšlíš, tak nejdůležitější je začít. Na nic nečekat. Nečekat, až to bude vychytaný, tvoje schopnosti nejlepší, prostě začít, pustit se do toho a ono už to potom půjde samo. Jakmile se ten vlak podaří roztlačit, to je ta nejdůležitější část úplně na všem. Každý projekt je nejdůležitější začít. Pak přichází ta druhá nejdůležitější věc a to je vydržet u toho, ale o tom někdy jindy. Začít, základní tip, fakt. Teď jsem si to vyzkoušel a mám před sebou úplně úžasný projekt. Třeba se o ní brzo podělí. Tak u dalšího typu.